Tak dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás zlatá pravidla, která vám můžou pomoct najít ten nejlepší tah ve vašich partiích. A já doufám, že se vám tohleto video bude líbit, že vás trošku popostrčí k tomu být lepším hráčem a malinko víc rozumět šachům. První ukázka, první zlaté pravidlo. Jdeme na něho. Když věříš, že máš lépe postavené figurky než tvůj soupeř, a samozřejmě v tomto případě je to bílý, kterému se to podařilo mnohem lépe než tomu černému, tak ti pomůže tohleto zlaté pravidlo, které říká, otevři pozici, dej víc života tvým figurkám a dovolím zářit jako šachová hvězda na noční obloze. Protože když tvoje figurky budou zářit, tak oni zastíní ty černého špatné figurky. A v tomto okamžiku platí to pravidlo dvojnásob, které ještě říká, když to můžeš otevřít, tak to otevři v centru šachovnice. Tah E5 je prostě krásným tahem a nejlepším tahem v této pozici. Teď to zahrajou špatně. Zahrajou to naschvál hůř na toho černého, abych ukázal, jak tohleto pravidlo je silné, jak je skvělé a jak je moudré mu věřit. Takže to ten černý vezme a bílý vezme. Pojďte se podívat ještě jednou na tu noční oblohu, kde ty bílého figurky září jako hvězdy a jenom září víc a víc. Ty černého figurky stále jsou ve stínu tohoto měsíce a neví, co s nima dělat. Samozřejmě se může stát, že tady ten černý zahraje špatný tah a já ho naschvál zahraju, abych se dostal k dalšímu diagramu a prošádě ten černý ztratí figurku. Ztratí ho právě proto, že ten bílý věřil tomuto pravidlu, které říká, když máš lepší figurky, dej jim šanci. Otevři pozici a oni ti ukážou, jak v otevřené pozici jsou ještě lepšími. Dobrý hráč má dobré figurky a v otevřené pozici má dobrý hráč ty nejlepší figurky. To byla první ukázka, doufám, že se vám líbila, pojďme se podívat na druhou. Samozřejmě hodně známá pozice, opačné rošády. Tady každý ví, že máme útočit, ale pojďme se na to pravidlo podívat, proč. Když jsou opačné rošády, je potřeba otevřít aspoň jeden volný sloupec proti soupeřovému králi. Takže když tady je král na G8, tak nám pomůže zahrát H4, H5 a otevřít sloupec. Představte si tuhletu pozici bez tohoto pěšce, tak ten útok toho bílého je o hodně lepší a hodně silnější. Ale kdyby zahrál teďka H4, soupeř možná zahraje H5. Proto právě teďka fungují ty zlaté šachová pravidla, která říkají pust na soupeře lavinu pěšců. Takže pojďme G4. Jedna lavinka se rozjíždí, H4, druhá se rozjíždí. A ten černý náschvál to hraje špatně, abychom si ukázali, jak to vypadá, když ten bílý hraje podle tohoto zlatého šachového pravidla a ten černý ho prostě ignoruje. Když ho bude černý ignorovat, tak za chvilku dohraje. Náschvál jsem to zahrál tak, aby to bylo vidět úplně jasně. Neříkám, že jsem zahrál nejlepší tady za černýho, ale prostě jsem ukázal, jak to za té šachové pravidlo funguje. Všecko se to rozehraje a dohraje na volném H sloupci, který si právě ten bílý krásně otevřel a dokonce na něm dává mat. Takové jasné šachové pravidlo, které říká opačné rošády, pust na soupeře lavinu svých pěšců a otevři si aspoň jeden sloupec. To bylo jednoduché, ale možná tohleto pravidlo není tak známé a je dobré si ho připomenout a používat ve vašich nebo ve tvojích šachových partiích. Když má soupeř nejlepší figurku na šachovnici, tak se vždycky zeptej, jestli tu figurku nemůžeš vyměnit. Protože kdyby soupeři zmizela ta nejlepší figurka, tak se mu to jeho postavení zhorší. No a když my máme taky takovýho střelce, který je prostě několikrát ne tak dobrý jak ten bílý, tak je dobrý plán ho vyměnit. Takže jezdec na D7, střelec na F6, a samozřejmě se nám to tady podařilo. Já neříkám, že jsem zahrál ty nejlepší tahy za bílýho, ale na druhé straně jsem ukázal, jak tento plán funguje. Teďka se tomu černému podařilo vyměnit tu nejlepší figurku soupeře za tu naší možná nejhorší. A tahle ta výměna byla jasně nám výhodnější než bílému. A díky tomu jsme použili jedno zlaté šachové pravidlo, které nám pomohlo
zahrát možná ten nejlepší tah pozici. Je to jednoduché, když to člověk ví. Další pravidlo je tady tohleto, natahuje bílý a říká, že samozřejmě v partii, kde je jenom jeden volný otevřený sloupec, je nesmírně důležité o něj bojovat a vyhrát ho. A nejlepším takovou technikou je tam zdvojit nebo dokonce strojit své těžké figurky. No a já teďka zahraju věž E1, ten plán dává smysl, protože dávám věžku na volný sloupec a teďka to zahraju za černého špatně a za bílého zahraju přesně tohleto pravidlo. Věž E3 a budu to zdvojovat a budu to strojovat. A teď se podívejte, že na E sloupci jsem všechno vyhrál. Je tady jenom jeden sloupec a ten je můj. To znamená, že tohle je opravdu krásné pravidlo. Spoustu hráčů jenom si postaví věžku na E1 a stačí to. A ten lepší hráč tam dá ještě jednu věžku. A když to jde, dá tam ještě dámu. Prostě musím vyhrát boj o volný sloupec. Když ho vyhraju, mám potom velkou výhodu. A tento plán je jeden z těch nejčastějších, nejtypičtějších plánů, které kdykoliv můžeme zahrát. A proto bych řekl, že toto pravidlo je jedno z těch nejdůležitějších. Běžka patří na volný sloupec. Jasný. Pojďme se podívat na další ukázku. No a tady to nebude o sloupcích, ale o diagonálách. A v některých případech, jako třeba v tomto, je hodně obtížné najít správný plán pro věžky. Prostě nevím, kam by ty věžky patřily. Můžu zahrát věžce 1 a můžu prostě postavit takovou diagonálu. Prostě tomu se říká šachová baterka. Já jsem právě rozsvítil celou diagonálu a posvítil jsem si na poličko H7. Kdyby ten soupeř zahrál špatně, třeba H6, no A6, vezmu a jsem skoro vyhraný. Samozřejmě to odehrát ještě trošku rychleji. Dejme tomu, že zahraju hnedka střelec na B1. Soupeř to zahraje stejně špatně. Zahraje H6, tak já vezmu a dám mat. Já vím, zahrál jsem to špatně za toho černého, ale právě proto, abych ukázal, jak ty plány fungují a jak je moudré znát tyhle ty šachové pravidla. Pojďme se podívat na další ukázku a doufám, že se vám bude líbit. Natahuje bílý a potřeboval bych najít nějaké dobré políčko pro svoji věžku. Vím, že věžky patří na volný sloupec, ale nevím, kde by tady byl volný sloupec. A od toho nám pomůže výtah. Ten výtah, když do něho věžka nasedne, tak ho vyveze právě na ty nejlepší políčka. Takže tady je nejlepší zahrát jezdec na E5. Dejme tomu, že bude černý trošičku slabším hráčem a zahraje střez na B7 a já zahraju F4. Právě ten tah F4 je výtahem pro tuto věžku a najednou není obtížné najít ty správné políčka. Není obtížné věřit, že ta věžka se stává aktivnější a silnější a že díky tomuto výtahu mám zase nápad, jak hrát podobné pozice. Výtah je skvělá šachová technika a měl by ji používat každý silný šachista. Dobře, pojďme se podívat na další ukázku a teďka to bude o slabinkách. Prostě slabé políčko na D5 je dobré obsadit. Pozor, kdybych teďka zahrál jezdec na D5, tak to zahraju špatně. Protože v tomto okamžiku zafunguje zlaté pravidlo pro černého, který by si řekl, že je pro něho výhodné jeho horší figurku vyměnit za moji nejlepší figurku. A teďka by nám černý ukázal, že zná dobře šachová pravidla, šachová zlatá pravidla a proto tento tah je špatný. Jak to ale hrát na takové slabé políčko? No, možná se podíváme, že máme dva jezdce, tak jenom se podíváme, jestli tento jezdec by tam taky nedoskákal. Je mnoho cest, jak tam může jít. Já jsem našel cestu jezdec na E1, na C2, na E3, na D5. A vidíte, že jsem zahrál přesně podle zlatého šachového pravidla, který říká, když má soupeř slabé políčko, tak ho obsaď. Já vím, že to tady ten černý může zase reagovat, že by to vzal třeba F6. Tak já se třeba vrátím, on to vezme a já to vezmu a on se třeba
Macea půjde na, dejme tomu, D4. V tomto okamžiku zase nejlepší figurka soupeře, moje, není tak skvělá, vezmu. Vezme a pojďte se podívat, jak jsem překrásně dokázal postavit svého jezdce. No a zase to pravidlo, když věřím, že mám lepší figurky, a já bych tomu věřil, tak tu pozici otevřu. Jak tu pozici otevřu? Tahem F4 a jedem. No a pak tam mám třeba zase výtah věž F3, věž H3 a jdeme nějak vyhrávat. Ty pravidla nejsou nepřátelé, ty pravidla se doplňují a dost často nám pomůžou prostě najít jeden dobrý plán za druhým. Prostě pomůžou nám nacházet myšlenky, jak hrát ty naše partie lépe a lépe. Pojďme se podívat na další ukázku a to je právě tahleta. Před pár vteřinkami jsme viděli hru na slabé políčko, teďka se pojďme podívat hru na slabého pěšce. Takže když se podíváme dobře, co má všecko černý slabé, tak jsem tady označil tady tyhlety pěšce. Pozor, aby tihleti pěšci byli slabýma, tak musím na ně umět zautočit. Nevím, jak bych zautočil na tohoto pěšce, protože je moc daleko a nemám dost dobrých figurek, abych ho napadal, tak budu útočit na pěšce, které umím napadnout. Stejně tak asi nenapadnu na H7 pěšce. Takže v tomto případě jsem si vybral dva nejslabší pěšce. Platí pravidlo, že bych měl útočit na toho slabšího centrálního, teda na pěšce, který je blíž v centru, protože platí pravidlo, že centrální pěšci jsou nejvzácnější. Proto bych mohl hrát třeba opět na volný sloupec, něco jako věž E1, věž E3, věž E1, možná H4 a střelec H3 a snažit se co nejtvrději zautočit na tohoto pěšce. To je plán číslo 1. Plán číslo 2 může být třeba jezdec na H4 a potom střelec na F3 a dejme tomu někdy běž D1 a dáma E2 a zase zautočit na tohoto pěšce. Vidíte, že když zautočíte na ty slabé pěšce, najednou máte plán a hlavně dostáváte soupeře pod tlak. A to je důležité, když je soupeř pod tlakem a musí bránit své slabé pěšce, nemá čas, aby vám ublížil, aby vám udělal něco škaredýho a o to právě jde. Takže je důležité se dívat na šachovnici a když uvidíte někde nějakého slabého pěšce, tak na něho zautočte. Ale ne jednou figurkou, ale všemi a vší vaší silou tak, aby se černý dostal do problémů, aby se začal bát, aby o tu slabinku za chvilinku přišel. Tak jo, pojďme se podívat na další ukázku a to už je takové zahájení. To je zlaté pravidlo, které říká, dívej se na postavení svých pěšců a najdeš plán. V tomto okamžiku víme, že centrum je zablokované. Centrum je zablokované tak, že bílý ho blokuje na černé barvě a černý ho blokuje na bílé barvě. Takže tento střelec pro bílýho může být pravděpodobně do budoucnosti špatným střelcem a je dobré ho někdy vyměnit. To stejné platí pro toho černýho, protože má zablokované centrum na bílé barvě, tak pro toho černýho je dobré tohoto střelce někdy vyměnit. Když se podíváme dál na to postavení, tak vidíme, že centrum je zablokované a tam se nedá hrát. Tam se to ani nedá skoro otevřít, proto bychom měli hrát na straně, kde máme výhodu. Neboli říká taková poučka, že bychom měli hrát tam, kam se dívají naši pěšci. Ti naši se dívají na pravo a ti černí se dívají na levo. Takže správně, naše hra by měla být skoro na pravé straně šachovnice a ten černý by se měl snažit hrát na dámském křídle. Další, co tady vidíme, je, že jsme zahrali tah E5 a my máme na E5 pěšce, tím pádem jsme překročili hranice a jsme na území černého. Tím máme víc prostoru a v tomto okamžiku nejsou zrovna pro bílého výhodné výměny. Jediná výměna, která je pro něho výhodná, je tohoto střelce a je dobré pro toho bílého udržet na šachovnici co nejvíc černých figurek a co nejdýl. Protože ten černý nemá prostor, ty figurky mu budou za chvilinku se překážet a budou si zavazet.
A je nejlepší nechat černého v takovýchto starostech co nejdýl. A to přesně vidíme, když se podíváme na postavení našich pěšců. Další pravidlo říká, že když můžeš hrát v centru šachovince, tak tam hraj. Musíme bojovat o centrum. Centrum je to nejdůležitější, o co se má bojovat. A když není zablokované, tak skoro každý tah v centru šachovince je nejlepší. Měli bychom mít centrální figurky, centrální pěšce, centrální tlak, centrální útok. Prostě starat se o centrum a to musíme vyhrát. Když ho vyhráme, tak máme šanci mít výhodu a máme šanci soupeře přehrát. Ale nezapomínejme na to, že centrum šachovnice je to nejdůležitější, co máme a cokoliv tam bude stát z naší strany je skvělé, je silné a cokoliv tam bude stát ze strany soupeře je nebezpečné, je protivné a musíme s tím něco dělat. Centrum je naše šance, jak vyhrát partii. No a mám tady partii nakonec Alechin Tartakover, kde vám ukážu pár zlatých pravidel, které spolu krásně fungují. Takže třeba tady černý zahrál tak střes na G5 a vidíte, že se díval na své pěšce a vyhovuje mu vyměnit svého špatného střelce. To jsme si dneska ukazovali, takže výměna. No a teďka H3, nic se neděje, výměna. Výměna je z G5, G6. Natahuje bílý, co si myslíte, že tady bude bílý hrát? Tak, když mám lepší figurky, a já věřím tomu, že ten bílý má lepší figurky než ten černý, protože tady nevidím ani jednu dobrou figurku, tak platí pravidlo, že bych měl otevřít pozici. Jak tu pozici otevřu? Nejlépe úplně na maximum. A úplně na maximum ji otevřu tahem F4. Vidíte, že se tam toho spoustu vezme a díky tomu, že se pár pěšců vymění, se ta pozice otevře. Dobře, stalo se Eich, bere F4 a rošáda. Najednou vidíme další plán, další zlaté pravidlo. Běž bere F4 a výtah na H4. Samozřejmě napadneme tady jezdce a napadneme tady pěšce. Dejme tomu takto, takto, takto a kdybych teďka zahrál běž H4 a stalo se a ten černý vzal na D3. Ale kdyby ten černý zahrál sem, no tak je tam taktika běž bere H6 a šach na F7 a samozřejmě ten bílý vyhraje. Ta partie šla malinko jinak, ale i tak jsme viděli, že v tom zahájení je důležité hrát podle těchto zlatých pravidel a když to dokážeme, tak budeme zase o trošku lepším hráči. Tak jo, to bylo dneska o pár základních šachových pravidlech. Já vím, že jich je mnohem, mnohem víc, ale je dobré je znát, je dobré si je připomínat a je dobré hrát lepší šachy. Některé z nich doufám, že byly pro vás zajímavé a doufám, že si je zapamatujete a budete používat ve vašich šachových partiích. Nemusíte zrovna, kdybyste hráli se mnou, ale kdybyste hráli s někým jiným, tak bych vám přál, abyste je používali, aby vám hodně pomohli a abyste vyhráli spoustu vašich krásných šachových partiích. Děkuji každému za to, že jste se dívali na tohleto video. Děkuji každému za každý like, odběr a za to, že máte rádi šachy. Mějte se překrásně, hrajte šachy, ať vás baví a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.